Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude Toka Boka škola 3. díl. Tak jdem na to. A jo, vlastně my jdeme dneska jedeme tam, prostě nevím sice, co to úplně je, ale musím rychle vstát, abych to stihnul. Bývá pomalu. Jo, vlastně. Ježiš. Jo. Hraj si tady. Rexy. Já si jdu. Jo, vlastně. Začnu jsem se zbalil už. Nic, tak já už asi jdu, ne? Ano, lidi, má novou postel a má to prostě trošku. Jo, tady je třeba nový tenhle ten. Takže tak. Asi moc nestíhám, nebo možná jo. I snad jo. Tak já jdu. Napiju se. Nahoním se. Dobrý, a můžu jít. Rodiče stejně ještě spějí, takže radši na cestu. Když tady je to. Tak jo, děti, tak jsme se tady sešli takhle hezky. A už nám přijel vlak, takže jdeme dovnitř, jsme všichni. Ano, jsme. Jo, a lidi, nedivte se, že oni nemají kufry, prostě ta Ami a Tomáš, protože prostě za nějakou, prostě tohle jsou dvě hlavní postavy a on má, protože jsem random našla nějaký věci, takže tak. No, tak jo, tak jdem. Ježiš. Já určím, kdo s kým bude sedět, takže Tomáš tady, já s ním tady, ta Ami místo, jak sedí teď ta, Kája bude sedět tam, ano. No a ty budeš sedět vedle ní, Lukasy. Jo. Zavazadla si dejte tamhle, stejně pojedeme sami, takže. Tak jo, jedem. Tak jsme tady, tak jdem. Vemte si všechny zavazadla, tak super. A jdem. No, takže už vím, s kým kdo bude. Takže Tomáš a Ami vy budete mít A2 a 2B. To už je na vás. No a vy budete mít 1A a 1B. Tak jděte. Jo. Já to s tím nezvládnu. Oh my god, já jsem tak ráda, ale zároveň to nezvládnu. Dobře. Jo, já mám tady. Vybalím si asi jídlo, nebo oblečení se vyskládám asi tady takhle. Jo, asi tak. No a mobil, ten si radši nechám v tom. Tak asi dobrý. Já už jsem. Já to s ním nezvládnu. Já jim miluji hrozně. Ale prostě, no. Ježiš, prostě semka. Pití, to si dám na stůl. Jídlo, to si dám sem. A oblečení, ježiš. Oblečení semka. Ježiš.
Dobrý. Jo, a ještě mobil jsem zapomněl. Šiši. Dobrý. No nic, už je stejně tma, takže já tady to a rozsvítím se té lampičky. Jo, já taky jakoby jednu, no, takže. Tak si vem ještě tuhle. Jo, díky. Jo, v poho. No nic se dost... převlíc. Jo. Já taky. Tak dobrou. Jo, dobrou. Ježiš. No dobrý, tak já spím tady. Už je tma, tak dobrou. Ještě se přivlíknu do pyžama. Dobrou. Ježiš, dneska jdeme na toto. Já jdem prostě to, protože já to prostě nevydržím, to nedat. Takže ji to dám teď, buď teď, anebo nikdy. Nebo jakoby počkám, až se zbudí. Už je ráno. Kam on má vapat, co? Ještě se přivlíknu rychle. Vezmu si tohle. Tady máš jedno. Já vím, že to taky teď vypadá divně, ale... Dobře, díky. Hlavně ticho, protože ať to neslyší nikdo. OK. Tak díky. Jo. Stejně asi už půjdem. Jo, asi jo, tak může být. No, už jenom čekáme na ně. Jo. Ježiši. Ráno, ježiši, musím se přivyknout. Vstávej, Tomáši. Jo. Tak jdem. Dobrá, jsme všichni, můžeme jít. Jsme teda tu všichni a pojďte si tam dát nějaký oběd. A tak, někdo si sedne dovnitř a někdo tady. Jo, tak jdem. Nebo vlastně všichni si tam můžete jít, já půjdu tady. Já jdu první. Jo, to jdi přede mě. Jo, díky. Dobrý den, já bych poprosila tady tenhle sandwich. Tady. Jo, děkuju. Já bych poprosil tak tam ten sandwich druhý. Děkuju. Dobrý den, já bych poprosila tady tohle jídlo. Jo, tady. Děkuju. Jo, já taky. Tady. Děkuju. Hele, vyměníme se, jestli ti to nevadí. Ne, nevadí. Nech se, aby byla vedle tebe. Ještě bys jí spal. Ne. Já tohle byl mega dobrý. Já to vyhodím. Dej mi to. V pohodě, všechno je tamhle. Já bych to vyhodila, ale dobře, děkuju. Jo.
Tak asi jdem. O 4 dny později. Pamatuješ ten druhý den, jak jsem si brala to jídlo vlastně a vyhodila jsem pak tu tašku a musela jsem si všechno jídlo níst v té tvojí krabičce? Jo, to si mega pamatuju. Doufám, že už jedem domů. Jo, jako já docela taky dneska, ale jedem, takže to jo. Tak jo. Mrzí mě to, děcka, ale musíme domů. No nic, tak jdem. Ježi, budu tady muset narovnat. Tak jo, tak já ti pomůžu. Já ti pomůžu tady takhle narovnat ty obrázky. Jo, díky. Jo, v pohodě. Ty brýle byly tady a tohle bylo tady. Dobrý, tak asi my to máme. My už jsme hotoví. Dobrý, tak si jdeme zbalit, jo. Zbal si vapor. Jo, jasný, neboj, nezapomenu. Prázdný už, mám docela hlad. Já upřímně taky, ale tak si dáme něco někde pak doma. To jo. Máš hlavně mobil? Jo. Mám. OK. Úplně mi to nejde vzít, ale... Dobrý, tak jo, tak můžeme jít. Jo, dobrý, tak jdem. Rychle honem, jinak nám to ujede. No vidíte, už se to zavřelo. No a už jedem. Zase si sedněte jako předtím. Tak, super. Dobrý, tak jo. Jsme tu, naschledanou. Naschle. Tak se mějte, děti, hezky a uvidíme se zase nějaký dny ve škole, ale teďko budete mít hodně dlouho prázdniny. Sice to ještě nejsou ty velký, ale budete mít třeba 3 týdny. Možná míň, možná nějak pár dní jenom. Rexy, jsem doma. Rexy? To nevadí, to se uklidí. Chodila za tebou tady rodiče? Jo. Konečně můžeš jít spát, viď? A máš klid, že víš, že tady jsem. Tak to uklidíme. No, tady máš. Utřeme. Já si jdu vybalit Rexy. Tady mobil. Ježiši. Pyžamo si dávám sem zase. Oblíknu se do tohohle třeba. Papík si dám semka, krabici třeba sem. To už mi je jedno. Já jdu odpočívat.
Jsem doma. Vím, že je docela brzo, ale stejně tady nikdo není. Nebo spíš spějí všichni. Dobrý, tak jo. Tak konečně jsem doma. Ale s ním to tam bylo hodně dobrý. Aspoň jsme se víc seznámili prostě a i když to byl sice jenom týden, ale i tak prostě. A přijdeme, jak kdyby jsme se už prostě milovali a nevím, prostě měli už, já nevím, je to prostě hrozně hezký pocit. Hlavně Vapík se schovat. Jsem hrozně ráda, že mi ho dal, protože já jsem vždycky jsem se ho chtěla koupit. Ale nikdy jsem jakoby prostě nemohla a bála jsem se, že to zjistí rodiče. Ale teď se převlíknu třeba do tohohle. Takže tak no. Hele, už přijela určitě Kája. Tak se jdeme převlíknout a budeme udělat snídani. A ona o tom tak trochu nebude možná tušit. Ale co si mám oblíknout? No třeba tohle. Tohle, ne díky. Tohle. Dobře, tak tohle. Jdeme zbudit ještě tu. Ne, nemusíte, já už jsem vzhůru. Do očí si nakapu. Vezmu si brejličky. A ne, tohle nechci. Teď si vezmu tohle. Už jdu. Tak jo. Káju zavoláme pak. Tak jdem. Ty si hačni a my jdeme tady připravovat. Takže talíře. I když to nepotřebujeme. Dáme sem různý pohoštění, takže jo. Tak jdeme spíš sem, tady jsou různé věci. Jo, ale jenom přinesu misku. Ještě misku jednu a talíř na nějaký jakoby věci. Jo. Můžeme vzít tyhle ty. Jo, to je dobrý nápad. Ale moc se toho tam teda nevejde. To ne, tak... Ale to nevadí. Tak to dám doprostřed a udělám, že to na tom asi je, nebo já ani nevím. Vezmeme... Je to slanýho, tak vezmeme tyhle ty čipsíky. Ty dáme tady... Ježiši, ty dáme tady do... Už to nejde do té misky. Dobrý, tak to dáme do téhle misky. Do téhle misky dají to Oreo. Dobrý. Ještě něco? Jo, ještě hodně. Tak vezmeme talíř. Jo. Tak vezmeme třeba tohle. A to jsou tady ty. Jsou dvakrát, takže to je pro holky. A co tam ještě dáme? Dáme tam ještě tady tyhle ty. Jo, no tak to dám zase takhle. Už tam nejde. Takhle a takhle udělám, že tam je prostě. A na poslední talíř ještě něco dám. Tam dám buď tyhle sušenky, anebo tam dáme tohle.
A jdeme, já to jdu nakrájet, ať to není tak velký. Jakože to nakrájela. No a je to. Ale když to takhle uděláte, tak to bude takhle, tak to hezky vyjde. Tady jsou ty sušenky aspoň akorát takhle. No a je to. No tak se jdem sednout. Jo. Kájo, snídaně. Co? Oni už jsou vzhůru? Je, ahoj. Mňam. Překvapko. Ahoj. Ahoj. Tak a můžeme jíst. Mňam. Ježiš, já si taky vezmu. Já taky. Mňam. Ježiš. Mňam, to je dobrý. Mňam. Děkuju moc mami a tati a i tobě, ségra. Jaja. No, no. Nakoupit, jo. Nakoupit půjdem. Ale ještě si dejte fakt pořádnou snídaní, takže vám dám cereálie. Tak já vám dám ty cereálie do mističek. Dobrou chuť. Já se omlouvám, že to dělám takhle na to, ale já jim potřebuji dát jakože ještě lžičky. Jo, děkujem. Mňam. Segra, ticho. No jo. Mňam. Bylo to máme dobrý. Tak to jsem ráda. Tak asi se můžeme převlíknout převlíknout a jít nakoupit. Ok, ještě si klidně dejte. Každá si může dát Oreo. A já si dám s mamkou tuhletu bulka-tyčinku. Nedáme si ještě tam ty sušenky, mě to hrozně láká. No jo. Proč ne? Dneska je to výjimečný takový. Mňam. Já už nechci. Nebo, tak jo. A čokoládu si přece taky dáme, ne? Jo, vím, že je toho už sice hodně, ale to nevadí. No. Můžu se jíst sníst já? Já si taky. Mňam. Tak teď už máte smůlu, já si s ním. Tak si sněz klidně. Tati, ale tak dělej. No jo, ale já mám chuť na všechno ještě. Dám si prostě všechno. No tati, toto chceme my. Mňam. To je kyselý. Proč je to tak kyselý? No dobrý, tak jdeme nakoupit. Ježiš. Tak pojď se hra. Jdem nahoru. Vemte si to a já se jdu převlíknout. Vezmu si asi tohle. Dobrý, já už jsem. Dobrý, tak tam počkej a my se jenom převlíkneme. Šup. Emčo, jdi se převlíknout.
Jo, já si vezmu bundičku. Jo. Dobrý, já už jsem. Já si vezmu tohle. Jo. Já si vezmu tohle ne. Tohle taky asi ne. Tohle. Dobře, tak jo. Tak může mít. Tak jo, tak jdem. Vezmeme batoh asi. Batoh nám nebude stačit zlato. A bereme kartu. Nebo vezmeme takhle peníze a tam se dá koupit, myslím, karta. Jo, dá. Tak super. Ano, zase to dělám takhle, ale potřebuji vzít prostě nějaký krabice asi, nebo nevím, co mám vzít. Takže tak. Vezmu asi... Prostě vezmu takhle nějaký krabice. Radši víc než míň. Tak jdem. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vozíky. Krabice si tady necháme a to budeme dávat pak jakoby do toho. OK. Bereme radši 2. My bychom poprosili tam tu jednu kartu, aby jsme pak mohli zaplatit. Dobře, je jich tady posledních 5. Děkuju. Tak děkuju, nashledanou. Jo, zatím nashledanou. Tak, holky, vybírejte. Hustý. Já to podržím. I ty si můžeš vybrat něco, Emčo. Vezmeme si něco do pytlíku. Jo. Já si beru tohle a tohle. A ještě ananas. A tady to. Ještě tohle a jahůdku. No prostě jakože nemohla toho tolik, takže něco vrať, hele. Tak tohle a tohle. Tak takhle. Já si vezmu tohle, tohle a tohle. Vrať tam to. Tak. Ježiš, tady bychom si klidně koupili to. Budeme dělat jakože tohle nějaký ten dodavatel prostě. Tak já jdu dodat tyhle ty pití. S dovolením, prosím, děkuju. Ježiš, tohle patří semka. Už tam ani nejde dát. No, dobrý. Hustý. Tak. No bude jakože už to normální prostě člověk teď. Já chci tohle pití, to nahoře. Mňam.
Však jsme to ještě nezaplatili. To nevadí. No jo. Já si taky vezmu. Tak se dejte do košíku. Klidně se dejte do těch pytlíků. Ale bude lepší, když to dáte mimo. Ty pytlíky docela dost překážejí, takže víte co, já je vezmu klidně, protože no, tak já je vezmu. Pečivo vezmeme 4. Vezmeme nějakou tady tu mouku. 1 tyčku. Tak vezmeme i lízátka všechny, nebo ne? Jo, vezmeme celou krabici. Takhle. Vezmeme 2krát ty. Jednou tyhle. Vem malou a jdeme dál. Tady obědy. To se ale hodí, když třeba někdo nemá oběd, tak si toho může i tady koupit. Máme, že jo, prosím. No jo, tak počkej, no. Já vím, že to lidi za peníze, jako, teda za peníze, prostě na peníze, ale to nevadí. I tobě se kdo koupím. Dobře, děkuju. Já mám tohle jahodu. A já mám to česnek, nebo co to je? Jo, asi jo. Tak super, tak si dejte si to semka. 1, no, to nevadí, pak to rozdělíte. No nic, tak jdem sem. Kartu. Tak. Možná budeme potřebovat toho víc. Dobrý den, nechcete si tady ochutnat a koupit si pak, když tak, tady tyhle prostě, nevím, bramborový něco? Ano. Dobrá, tak můžete ochutnat. Je to dobrý, ale my potřebujeme jinam, ale děkujem. Další, co to ochutnali, protože měli hlad. Ach jo. Tak vezmeme to ale dělky. Však ale mamčo, ty se hoděj. Jo, to máš pravdu. Já neříkám, že ne. Vezmeme tady tyhle ty prostě. Vezmeme radši 2, kdyby to nevyšlo. Nevím, prostě to zpívám, ale protože prostě tohle máme doma. 0, asi ne. Pasty bychom jakoby asi vzít mohli, tam ta už je stará, tu vyhodíme. Tak oboje se hodí. Vezmeme tady 2krát ty a ježiši. To nevadí. Aha, ono to je všem spojený. Budeme dělat, že ne, jo. Já to nechci dávat jako, že sníst. Uděláme to rychle, jo. Nevím, kde to ale je, takže... 1, 2, 1, 2. Dobrý. Tak, teď už teda můžeme takhle hezky vzít, tak. Ještě jedny žíželky. Super. Vezmeme tady takhle i
4 tyhle ty. Já jsem si 4, takže ještě jedno. Já se omlouvám, že to takhle dělám blbě, ale prostě. Tyhle máme doma, myslím si, že ne, takže berem. Ne, ono už to nejde. Ono už to nejde vzít. Ne. No, takže ještě vezmu teda. Jo. Tak, objevilo se tady to. No. Vezmeme tady ty jahůdky. 2krát. Pak vezmeme pálivý chipsy a tady tyhle. No a to je odsaď asi všechno. Holky, každá jednu krabici. Tak. Jdem tamhle. Jo, počkejte na mě taky. Tak co tady? Tady nic. Takže jdeme semka. Tady něco jo, tady ty, nevím co to je, ale to prčic. Jak už nic vlastně neřekli, jo. Tak hele, tady, vezmeme tady rybí prsty. Tak, já potřebuji vzít 4, takže, pardon, ale musím prostě. Zmrzku, mamčo, prosím. Jo, vemte si. No, takže, jak si rozhodně tudle. Já chci tam tu modrou. Ok. A tady ovoce, to asi pane. Tak jo, tak asi může mít. Dobře, tak jo, tak dám. Ještě tady k záběr. Nákup je kráva. S prominutím, ale... Tati... No co? Dobrý den. Jožiši, dobrý den. Tak se znovu vidíme. Jo, to jo. Tak tady. Dobrý, to tam asi to tam nedám, že? No, tak my to dáme tady do těch ještě nějakých krabic. Takže 1 krabice. Všechno tam dáme. Všechno se tam ani nevejde, takže něco dáme ještě sem. Takže tady další. A doufám, že poslední, možná. Ještě tam dám tak. To, co se tam vejde, tak dávám ještě tam. Ježiši, ne, prosím, to ne, tak. Lidi, ono se to jakoby seká, jo, takže proto to je takhle docela blbý. Ale co to už nemůžu. Tohle a
to, co jsem ještě co dávám ještě tamhle. Jeden. Ne, doufám, že se to nedává nikam. Že to je mimo. Doufám, že ne, prosím. Ne, není to v tom, že ne. Počkejte lidi, já se omlouvám, ale prostě. Dobrý. Nejde zavřít. Tak. Ono už to má 40 minut. Ups. Ještě poslední pár baget. Dobrý. Takže takhle. Už tam projelo, takže už to můžete vzít. Holky, vem toto. Krabice vyhodíme. Dobře, tak my zaplatíme a jo, my jdeme odvíct ještě ty. Dobře. Na 3krát tak. Dobře, tak jo, nashledanou. Jo, naschle. Tak jdem. Tak jsme tu. Já odložím kartu. Je podobná tomuhle. Karta bude takhle. Tak pojďte dovnitř a jdeme to tam všechno bohužel naskládat. Já si sednu a skládejte. Nebo jakoby my si sedneme tak. Tak pojď, Káji. Nevadí ti to, že to budeš skládat? Ne, mě to nevadí. Tak to je dobře. Tak musíme dát do mrazáku. Tak. Dobrý, já to nechci úplně sníst, takže tak. Hned jdu za tebou. Něco tam ještě myslím do lednice, jo, takže jen abyste věděla. Jo. Tady takhle dám někam tyhle jahůdky. Chipsy. Dej mi tohle, já ti pomůžu. Já děkuji ti. Poha. Takhle bonbony. Ještě tohle znovu. Tohle nemáme to teď už někde? Ne, nemáme, ale dej to tamhle nahoru. OK. Takže tady máš rohlíky, ty dej tamhle nahoru. Jo, OK. Jsou spíš takový bagety. Tak, tady ty dáme semka taky nahoru. Pasty víš kam. Dej se hřet tohle. Tady máte ne, já jsem to rozdělala, to nevadí. Tak jakože si jdou prostě dát. Mňam, je to dobrý. Tak to si můžete dát tady dolů. Pití. Ty si nevím kam dejte. Tohle nahoru. Bagety tamhle. Tohle těky na záchod. Tohle semka. Vaše ty do mrazáku, tohle. Jo, když tak dám to tam já. V pohodě. Tady pitíčka si můžete dát klidně sem teda. Nakonec. A ty vám dám semka. No a teď tam jdeme dát teda tyhle věci. Tohle vyhodíme.
A jdeme tam dát tohle. Jo. Tak, jo. Tady na záchod, klidně rozdělej. Ještě jsem měl ty zmrzliny dát tam. Tuhle pastu ještě nemáme, ale tam to už jo. Takže, ale to nevadí. Takže tam to vyhoď. A dej tam ty 2. Nový. Jo. Tak může mít. Tak jdem semka. Já tam ještě dám ty zmrzky a je to. Super, tak jdem odpočívat. Tak jo, tohle to bude konec teda tohle z toho dílu. Jsem extrémně unavená, protože je 10:30 a dneska to bylo hrozně dlouhý. Tak jo, tak ahoj.